třeba nějaký nové tracky. A ne. Pojedem, ta sama Mati volatí do teba nějaký zápas někdy, to se domluvá. Mati, že v pohledu jsem se, ale mám jenom stres. Chtěl jsem s tím koko ten byl, co říkáš, na pár paráda, leží opět nepřekontrol. Paráda, že překontrol, a teď co mi došlo, tam mu píče, tyjo. Já jsem si to šlo, ale nevíš, ať se ptá, že to mě bylo, že... Takže, to se mi nekruče. Já tady mám. Ty vole, ty lašky, ty vole. No, ty vole, ty vole. Ta so, takže život je na piču, já to bordel vole zase. No pošli, ještě mi mám oba. A já teď, budeš mít relax. Hele, ani nebudu oba, ty vole. Ani mi paní učí. Pičovej, ne. Ani nemluvím z vás, to se řeším pičovej. Tady to je legendární pokoj, že? Tady jsem napsal první text. A tady jsem vlastně vyrůstal. A proč to tady vůbec nepral takhle? Šel jsem těm lidi do čipice, ano. Já se ti hnedka ozvu. Tak jut, to jsou milásky. Kočička má. Hele, legendary tady bej do píče. Jsi v Ústí a jsem, máš tam krásný. Tak je to tady nebylo. Tady byl pěkný bordel, píčo. Byl tady bongo. Uzvaná mama, ať nemůžem, že to smrdí všude. Že bude blně. Asi měla pravdu, jak tam je. Ty, co se bočím, ty vole. Ty je, proč bych jí nabídl s mamkou? Neblázně to, že tě nebudu vědět s mamkou. Mamku miluju, ale jsou to nějaký čerstvěk 18 nebo tak sám, takže nemám fanu se už rozhodně vracet. I když bych se tady měl more své hlavě. Budeš na novou show? Nebudu?
A ten tuní les to pokryče ve zdravé stůžu, tam ježiš bomby. Bomby, vole, pížu, co ty stůl? Já se sažu. Kdy budu jí hlava, až si mě tam buknete. Tak budu jí hlava. A si jdu zvážit. Já jsem si navážil. Tak na zápas jsme navážili kolik? 86 kilo. Tak já to vidím, protože mám oblečení, takže dáme kilo a půl dolů. Kilo, OK. Deset kilo down, ty vole. No tak chvilku. Takže to je jiné. Já, teď pojedu z Travanánu. Teďka nejbližší zastávka je Ova. Stromuju. Byl studentskou party. Byl promotera DJ Nabro. Velký gang shit. Protože dělá legendary. No příští úplně ti bude. Si chci chámřit, že dělá legendární akce. Více tu promotoru. Ty vole, co já si dám asi pivo. Tak ty vole, nějaký půl dva rapačů. Mama, mama. To je to koko. A ty jsi. Hezký tekojík, ty vole. Posle, jdeme. Tak, jdeme tu za tebe. Vidíme se. Schválně. Tak, s kým se vidíme dneska pustí? Myslím, že jsem byla. Bedna, Vasilkova 28. Bude tam skurvená kombá, ty vole. A to, že bych neměl chlastat, tak se opiju dvakrát tolik. Píče, to je nějaký rád, vole. Mama se mě naučila, kde se. A píče si opiju, Takže ještě jednou. S kým se dneska vidíme v Ústí nad Labem? Ať to tady pušuje. Ty jak koukám, vole. Jsem tak high, pipe. Good boy. Hele, ty píčo jedna feťácká, brejlatá, si se pamatuju, moc dobře tady ze Střekova, kde momentálně jsem. Prošu ti do nejtmary pro to tvý nevychovaný dítě, který můžeš vychovat, ty kurva jedna, protože si jezdí, tady jezdíš veče v properních more, otravuješ tady všichni. A otravuješ hlavně mě, protože píšeš nějakou fotku, nějakou sračku. A vůbec to nikomu nezajímá. Já si to všímám, to neříkám, ale vůbec se to nezajímá. Ty už ještě tak debilní hovna, že už musíš být celý pánem tak debilita. Já bych pán se ti třeba taky velmi cůstí, ty vole. Jako jsem to udělal já. Moc dobrý nápad. Třeba ti to položí ty vole na nohy. To postavíš. Tak položil se v první, tohle si vole. Tak na vanu, na dva. Takže jsem si přijel. To ještě nekoupal, ty vole. To je do 15, hned jak se jdu. Tak, se mluvám za prostý slova. To je pro tu. Řekl bych slečnu, ale to už není slečna, to je. Něco mezi chodící smrtí a něco, co má píču.
Já jsem kouboj, já jsem vrata. Jíháj. Tak, chuj, to je strašný. Šašej, co to vyčkou nevíš? Jo, jo, sami ty mladí brácho. A budu se být na ten koš. Ale mě jako už, já tam to nebo lásku. Ale ty, co? Já jsem nehrčil, já jsem jenom. To vládřo, s jakým čím lidí vládřo. Big business, ty vole, žádné okolo. O, ne, jak je to. Tak ty nepůjdeš, až mi zbukuj. Nikdo nemá taký svek jako my. Tak. Tady vidím, že se lidi smělo, už nevím, co mi bude, tak teď. A ne, ne, koši předber. Tady vám s paní Bíl, nebo já nevím, ty vech, jak jí on říká. Pána mi to nech, co znamená, že znojmo, že belčínské zelené, no, asi můžu vzít, děkuji. Moc hodně. Asi byla by v principu, no, my nechcem spát, kolem tvoje plány by bylo, no, nejsi, no, bude moje duše. Tam měl jsi jako čerty. Tady dole píčuje to hel, ještě robí mámě. Za výzvu. Za podporu. A jen ty krávy byly moje bývalý, jsou to lepší kámošky. To je extra kráva. Tady pečety, ty vole další. Ty vole, co je ryčko? Jen to je zaplním za chvíli. Jdu, to si schovám. 10, 10 ničko. No takže, si jo, jestli to ví. Jedna. Dva. Dneska, proč to nebych byl čtyři, minulý, zlomené srdíčko. Ta jsou brašku. Co je si pivo? Nedáš, co? Jsem já velče, ty. Tíši moje láska, ty vole. To vše pak do míčky. Já se taky vezu. Neboj. Nechal si ty pěstí do bříčky dostaneš. Kurva. Paní trenérová. Já se mluvám, já jsem si dal jenom pivo. Takže mi prasknete. Co nedělám. Ale já spustíš vůbec. Proč mám červený vlasy, kde jsem musel chtěl nechat udělat červený. Mám ještě červený, buď to podbarvený. Ale asi to nevidím, nemám z dlouho a vrátím se zpátky. Nejdu pan, ale vrátím se zpátky na růživou. Ale zase jsme. Jsme jako Pazuji jak umare ninja. Jak tě lížet, tak to je. Tak se jmenuje můj pes. Nemenej kůčí. Jako ta značka. Kůči mi. Kůči mi něco. Táto trepu. Aha, máš tě na tričku. Víc, jdu končit. Zde mám ještě jednu, jsem ještě mladý. A stejně ošklivý.
Faris nasral Iza. Já jsem si trošku myslel, že si to někdo bude myslet, ten bar. Teď se utíkáš rychle jak Forest. Jestli jsi neviděl film Kámo Forest, nebo Ancech Jiří Gump, tak Forest Gump tam přece utíkal. Takže to bude asi spíš jako, že zmínka na to. A... Jestli to je na Forestu, tak o to myslím. Zelenou růžu už nikdy, protože to nejde měla být zelenou růžová, ale měla to být tyrkysová, ani kdyby to nevyšlo. Takže bohužel. Dobrý ráno. Dobrý ráno. Kdo posláš lupípa? Nevím. Nezbraško. Jsi uzavrte, no tak. Neber tu píku, ty vykuře. To je kupona, ty píku, jedna debilní. To je škoda. Nic nám dokončí. Takže dneska ještě naposled černou a růžovou, jo, dám si, nebojte se. Máme meeting, bude se tam prezentovat vlastně projekty, co kluci by dali. Možná tam já třeba něco řeknu, slyš bejc. Kdo ví? Píčo, no fakt vlastně jako kosti, teďka to vidím. Černá růžová byly to, já už jsem to měl, takže asi všichni ví, jak to vypadá. Takže bych byl moc rád, kdybyste dorazili. Ano, budeme se potkávat, můžeme pokecat, můžeme se vyfotit. A líknu tam dva nový taky. Takže byste měli dorazit i dobrý spray. Já jsem taky dorazil spray. Což je OK, premiumový. Ty píčo, to bych se lepší má. Vůbec se mějí kam ještě. Tak zatím nemám vůbec dne. S tím mám docela problémy, ty vole. Bejt hodný. A gang zombie. Mám pro tebe možná nějakou prácičku, když budeš mít čas. Mám, uděláme zase něco trošenějšího. Poslavuji ti záběry a uděláme další trep. Myslel jsem, že to je čtyři jenom. Co by mělo být, vole? Budu jít Pardubice, ano, Pardubice budu taky. Teď bych se musel, nevím, teď nevím datum přímo, ale bude tam Dollar Prince, Smack, Central Gang a Support přímo z Pardubic. Tak kde je z Pardubic, to bude možná odhodnu. To ještě nějaké otetování. Dobrá škola, ale ani trošku. Což mám pak píču, ne? Že je třeba jako Piece of Me a Murder Witch. Kdy víte, what the fuck? Kdyby se dělal další projekt. Není to rád, bych sám bez jich má ruka ruka za bajca. Ale jdu si radši do... Jdu si radši v boji sám by to... sám vykoupat. OK, kdyby si dal to píči, jo, kroučko, takže pokud bys dal do Prahy, tak to by byl úplně větší smek. Protože bychom to píči rozhodně spolu. Sedli bychom si a udělali bychom se. Takže do toho. Tak zombie sucks.
ten velký šarou všichni, to on stříhal do mých videoklipů, poslední byl Trapstar, Excess to dělal. Piče, jak se můžete nazývat gangem? Že ty vole, vysvětlil bych ti to, ale moc tě nezajímáš kam, takže ti tady nebudu bez vysvětla. Je možný feed s Arctic.com. Že... No, I don't know. Já proč mu nic nemám. Jsem zvedl, jak to Česko. Víš, jak budu bojovat, líp jak ty blbečku, mene, protože ty budeš, mene, hejtovat, mene, ty mene. To je pičo pláci, mene, Rusáci, to Ukrajinci, nebo co bude. To ofičení, ty vole. Oni se tam zabijí, se tam mátí, mami, ty vole. Mami. Já bych se mu schovat do té skříně, musím tě, ty vole. Ale já máte to nebo já mám dneska úplně píči. Nějaký hrášky, takže můžu úplně do mě. Máš stále bydlení? Včera jsem byl vylzený. Gang. Děli, pojď spojit se mnou, se doma. Ale to Braško, bohužel se budeš budit. Dostal se do tla od takého šiška. No co, tak můžeme jinak vlít si teď. Od toho jsou bojáci a dobrovolní. A víš co, abych šel jako dobrovolník. Budu tě střelit do hlavy, ty pičo, jedna debilní. Já se dneska strašně zprostě, já nevím, blbý, ale jsi tak blbej, že to je mým blbý. Ale musím se vykoupat, je to tak. Máš se mě to hodce i ochradí. Ty piče, mohla děláš, pade. A ponožky čisté. To jsem se chtěl. Jsem inteligentní, že? Či ty? Ano, ano. Proč jsem inteligentní? Lidé. Ne? Právě, že poslední dobou, já jsem se na to koukal, tak celkově, ten hejt úplně žije. Spadl z dolu. Je fakt už jen pár omezenců. A jo, to já byl cicením. Ty drogány jdou pivu z Číny. Vážko, že já jsem ale to nejvíc žádný mara zboží. A jsem se těl, protože mě mají úplně všude. Že na Vyši, AliExpressu, v Lidlu, v Tesku. Pane marketu, co jsi dokázal ty? Já jsem aspoň každým krámě nebyl. Taky zdravím, Jana. Jsem se deprese, no, ty by si dostal živou bajco. Ještě to bude natáčet. A střední se připrinčovek, ty. Ten kluká, pak budou tady ty internetový hrdiny, ty vole. Čus, ty feťáku. Čus, Maško. Budeš zase vysílat? Ve vaně. Až do ní. Nedostatkové zboží, ano. Ty mozku žiparko, ty nebože jsem mozku žiparko. To někdo by však úplně v pohodě. Jsem sranda. Kolik mi je 23. Cvičím stále, ty vole. Ale musel jsem jít, nebo nemusel jsem jít, protože jsem už na menší vás, už nechci mít. Skoro 90. Kličuva, že to je vole. Nevadí, no. Co čeho závědě kapavku? Mám to na hůbky. Měla by si jí. Co ti tě?
Chceš nějaké další tetování? Jo, už je. Asi to mrdu dneska, kam jsem, ty vole. Jsem taky. Jsem už je. Nic, ale já jsem teda už opravdu vykupat. Tak se vidíte, game sheet. Uvidíme se slovo. Tady máme. Jejk. Až se zeškrabu, vidíš to. Nasypal jsem si, tak se pasl někdo s proteným gainem, já... Víš, že se do toho nebudu, tak ještě, že se tam dělám, mami. Ten pič je to fajn. A čím, kdy jsem ten zbytý, tím většinou respekt mám. Já si dospínám, ty vole. Co asi, jaké budou? Všem umytý. 100%. Ale máma nebude ráda. Já jsem tak hodný syn, ty vaše tady zkrizený. Za ty tady něco světlíky. Dobrý, už pak končím. Takže... Budeš mi nějaký fajet, si můžu sedět a udělat lové, na to je dostatečná píču. Třeba mi bys mi řekl tvojí adresu a můžu mi na to třeba vyřít hned. To mi jde na mikrovlnku, ty vole. A počkat ještě, tady něco. Ty už nejsi z přídoky, nejsem. Vydáš je stop, nevydám. Já vám to z toho důvodu, že 91% lidí neví absolutně, co dělám, jak si vůbec dělám. A dělali si pár rozhodná internetu, že takhle zní brčet ve stavnitinu, tak si z toho každý poslal. No tak já to za to nevydám, že jo, nechal jsem to tuto limu, najdete to na YouTube, lidi jsem byl tak hodný, že jsem dal link. Ale dám piču kvalita, takže tak a už jsem hlavně nejší.